Dobrý den, vážení diváci. Jaké to je, když malá obec vlastní zámek? A jaká je teď v létě chuť jeseníků? O tom bude náš dnešní magazín z Olomouckého kraje. Vítejte při jeho sledování. Městy z Dřevohostice leží na Přerovsku, má 1500 obyvatel a kromě záležitostí jako každá jiná obec má na starosti i zámek. V roce 1897 ho Dřevohostice koupili od zdejší šlechty a zažil už všelijaké osudy. Poslední splátka vlastně byla splacena v roku 1946 a v roku 1948 byl zámek znárodněný. Naštěstí byl v zámku ústav sociální péče, takže nebyl moc poničen. Obec se ho snaží postupně opravovat. Vznikl zde už víceúčelový sál, výstavní prostory, regionální infocentrum, za zámkem postavili amfiteátr na různé akce. Problém investice zámku je velice, velice složitý, děláme to postupně již několik let a většinou to děláme zatím teda z vlastních finančních prostředků nebo z prostředků dotačních titulů Olomouckého kraje. Dřevohostice mají roční rozpočet 22 milionů korun. Jenom vytápění tohoto zámku, i když stojí 260 tisíc korun až 300 tisíc korun a my tak ročně do toho zámku dáváme od 100 tisíc do 500 000 korun. Přesto se tady ale daří postupně zámek přetvářet na společenské i kulturní centrum a přitom zachovat jeho historické hodnoty. Další takovou raritou a velkým tahákem našeho zámku Jasické muzeum, které se do toho pustili vlastně naši hasiči, kde tam byly prostory bývalé prádelny. Sami to začali bourat, rekonstruovat. Největší rarita naše, tak je stříkečka. Možná, jestli to tam vidíte, z roku 1842, ta je celodřevěná, jako jediná není série vyráběná, je z Nové Hradečné a neměla ještě sání, neměla hadice, takže se do ní musela voda nosit ručně a musela stát velice blízko požáru, aby to vůbec nějakým způsobem fungovalo. Zámek byl původně vodní tvrzí. Návštěvníci mohou vystoupit na jeho věž, prohlédnout si expozice o historii a navštívit i unikátní muzeum psychotroniky. Máme tam například zařízení na výrobu živé a mrtvé vody, jsou tam virgule, proutky, máme tam polipkoměr, kde se měří intenzita polipku. I když adaptaci zámku brzdí nedostatek peněz, Dřevohostice jsou příkladem, jak se o takovou památku starat, aby sloužila pro místní lidi i turisty. A teď pro vás máme tip, jak poznat chuť jeseníků. To je totiž název gastrofestivalu, který tady na Jesenicku a Šumpersku pořádají už třetím rokem. Poznat kraj všemi smysly, tedy i chuťovými buňkami a podpořit takzvanou gurmánskou turistiku. To je hlavním smyslem festivalu, který se letos odehrává na Jesenicku na 9 místech. Festivalové restaurace najdeme v Šumperku, což je Brána Jeseníku, v Rýmařově, v Sobotině, ve Velkých Losinách, v Brané a samozřejmě v Jeseníku. Festivalová restaurace je označena speciální samolepkou, na které je vyobrazen praděd a zapíchnutý příbor. Chuť jeseníků organizuje stejně jako v předešlých letech občanské sdružení Jeseníky přes hranici. Tito jeseničtí patrioti si dali práci, že po archivech vyhledali už zapomenuté recepty a vyšla dokonce i jesenická kuchařka. Netradičně přitom velmi zajímavou surovinou jsou sladké jeřabiny. Ve spojitosti nebo ve spojení s vepřovou kotletou a šťouchanými brambory je tahle omáčka ze sladkých jeřabin skutečně jako velmi zajímavým receptem. Hitem jsou prý masové kuličky v nudlovém těstě nebo vosková housková polévka. Vosková housková polévka je pro Branou typická právě protože Brana ležela na kupecké cestě a tak zvolili tuhle polévku do menu. Oslovilo nás to, dcera po internetu získala informaci, tak jsme se sem přišli podívat. Co se týká sladkého, zájem je třeba o jesenickou levnější verzi slavného sacherdortu, který sem údajně přinesli původní němečtí obyvatelé. Jesenická kuchyně je takový myšmaš, dá se říct. Je to vlastně to nejlepší z moravské, české kuchyně, polské, slezské i německé samozřejmě. Olomoucký kraj je naším hlavním partnerem a bez jeho finančního příspěvku by tahle akce v podstatě vůbec nemohla existovat, takže my jsme hodně rádi, je to kontinuální podpora. Chuť jeseníků se letos poprvé dostane i do vybraných škol. Sdružení přes hranici totiž oslovilo školní jídelny. V září si tak na jesenických specialitách pochutnají i školáci. A
to je všechno. Mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji na viděnou.